Ahoj, já vás tady zase všechny vítám u nepravilného povídání Vyra před spaním a dneska se podíváme na nejmenší planetu sluneční soustavy a to konkrétně na Merkur. Proč zrovna tam? Protože v tomto týdnu vyšla nová fascinující studie, která se zaobírá zajímavým jevem spjatým se zmenšováním objemu téhleté planety. Proč se planeta zmenšuje, co to znamená, jestli se zmenšuje ještě dneska, pojďme si tohleto všechno vysvětlit. První co, pojďme si ukázat, jak vlastně tenhle ten jev vypadá. Když se podíváte na satelitní fotografii povrchu Merkuru, tak si můžete všimnout, že tam je obrovitánské množství takovýchhle kruhových depresí, těm říkáme jako impactní krátery a jsou to vlastně svědci srážek, povrchu Merkuru s okoletícími tělesy. Jo, vidíte, že tam jsou různě velký impactní krátery, že jsou v různém stupni uh, degradace, některé vypadají relativně čerstvě, některé jsou hodně poníčený a jsou třeba něčím vyplněný. Výma ale těchto kráterů, byste si měli všimnout, že se tady nachází taky takováhle zvláštní. Uh, Řekněme, svráštělá část je to vlastně série různě dlouhých hřebenů, který se na povrchu Merkuru taky ve velkém, ve, ve velkém vlastně vyskytují. Mohou mít dílku několika desítek až stovek kilometrů a jsou fakt na valné většině povrchu Merkuru. Dneska si myslíme, že tyhle uh, ty hřbety vlastně vznikaly tak, že se vám nahromadilo napětí uvnitř kůry Merkuru a tohleto napětí uh, způsobilo, že se vám vlastně uh, ta kůra někde musela popraskat a celý to muselo hejbnout se na povrch. Proč dochází tadyhle k tomu uh, hromadění napětí uvnitř kůry Merkuru a proč vlastně má kůra tendenci se takhle svráštět? Tak to si teď vysvětlíme. Já k tomu využiju Twitterovský vlákno, který jsem dneska, dneska na tohle to tvořil a jenom vám ho takhle prolítnu, ale zachytím se s jenom na obrázkách. Pro nás je totiž podstatný teď tenhle ten obrázek. Určitě tušíte, že když máte, pardon, první co, doufám, že tušíte, co tohle to je, jasně, tohle to je... Uh, Mostní závěra, kterou můžete potkat na většině mostů, vždycky na začátku a na konci toho mostu, je to vlastně technické opatření, který zabraňuje tomu, aby nám se ten most zřítil. Proč by se nám mohl zřítit? Protože samozřejmě v průběhu roku se nám mění teplota. Jo? V létě je teplo, v zimě je zima. Jo? Říkám to úplně hloupě, ale prostě tak to je. A co se stává, když máte velký uh, rozdíly teplot, tak se vám určitý materiály můžou nějakým způsobem měnit. Konkrétně může se měnit jejich objem. Když něco zahřejete, tak to má tendenci zaobírat větší prostor, než když to schladíte. No a aby nám moc nespat, když se nám takhle zvětšuje a zmenšuje v závislosti na změně teploty, tak právě existuje tenhle ten uh, Tohleto zařízení, mostní závěr, který vlastně pomáhá ten pohyb uh, toho mostu, respektive zvětšování objemu nějakým způsobem do sebe uh, akomodovat, uh, do sebe nějakým způsobem uh, zachytit. No a most nám nespadne. Samozřejmě, když se kouknete na satelitní fotografii povrchu Merkuru, tak si všimněte, že tam nikde žádný takové zařízení není. Jo? Merkur jako takovej prostě nemá tenhle ten efektivní mechanismus, jak by mohl uh, tu změnu objemu. Nějakým způsobem uh, někam řekněme jako. Uh odklonit a dochází tak k tomu, že se nám deformují horniny. A to nás vrací k tomuto obrázku, který se možná před chvilku nevysvětlil úplně dobře. Představte si tak, že když vy máte na jednou těleso ve velikosti planety, který mám chladné, tak ono samozřejmě začne podobně jako most zmenšovat svůj objem. Je to dáno tím, že chladnější materiál prostě zaopírá menší objem. A v ten moment, když si představíte, že máte kůru, nemáte kouly a tu vlastně začnete zmenšovat, tak vám na povrchu v té kůře se začne hromadit obrovský Množství napětí. A tohle napětí vlastně začne ty horniny nějakým způsobem deformovat. A právě tahle deformace je vysvětlená v obrázku. Vidíte tady ze strany, že prostě na tu horninovou. E nebo na ten hodinový blok tlačíte a vám tak dochází k tomu, že vám vznikne vlastně zlom, který se na povrchu projevuje vlastně vznikem takového zvláštního hřebenu, který mu se v angličtině říká jako scarp a může pak vypadat vlastně nějak takhle, jako vidíte na těle těch fotografiích. <těk> Když si dali uh, vědci a větkyně práce a zmapovali rozšíření těch zvláštních prasklin nebo hřbetů, hřebenů, který na povrchu Merkuru můžete spatřit, tak uh, se dobrali k tomu, že uh, pravděpodobně od počátku svého vzniku se Merkur zmenšil o neuvěřitelných 7 km. V současnosti je uh, rovníkový průměr uh, Merkuru 4879 kilometrů. A vemte si tak, že vlastně za nějakých 4,5 miliardy let, co ta planeta krouží kolem Slunce, tak prostě došlo k tomu, že se fakt dokázal tenhle ten povrch nebo tenhle ten průměr o 7 kilometrů zmenšit. To nám ukazuje, že fakt v, v, v kůře Merkuru muselo jít extrémnímu nahromadění prostě napětí, který se pak projevilo právě tím letím uh, popraskáním a tím letím uh, vznikem těchto zvláštních uh, hřbetů. Nicméně, když se na tyhle hřbety podíváte, tak si můžete všimnout, že valná většina z nich musí být poměrně stará. Proč? Protože můžete vidět, že tyhle hřbety jsou často narušené poměrně velkýma impactníma kráterama. A v planetologii platí, že pakliže někde máte spoustu velkých impactních kráterů, tak to musí být docela starý. Proč to tak je, protože to vyžaduje určitý čas, prostě cokoliv na povrchu máte, tak aby se tam, aby ten povrch něco zasáhlo, tak to prostě vyžaduje čas. Čím větší kráter je, tím větší šutr z vesmíru musel přiletět a tím statisticky více času jste potřebovali. jo? Takže jakmile někde máte spoustu velkých impactních kráterů, tak vám to prostě říká, že to musí být strašně starý. Většina vědců a si proto myslí, že uh, tyhle uh, hřbety nebo to vznikly vlastně někdy před více jak třemi miliardami let. Nicméně, a to nás právě přivádí k tomu, proč vlastně dneska se o tom bavíme, uh, pár dní zpátky vyšla uh, studie, na který pracoval uh, řekněme převážně lidi z Open University v Milton Keynes ve Velké Británii. A oni se zaměřili na výzkum takovýchhle zvláštních struktur, který můžete vidět na tomto obrázku, tady máte tu velikánsk, tenhle ten velikánský hřeben, který jsem vám před chvilkou ukazoval. A na tomto hřebenu pozorovali takovéhle zvláštní menší, řekněme, propadliny, anglicky se tomu říká grabeny. A jejich délka je, řekněme, 1 až 2 kilometry, hloubka bývá do 100 metrů. Můžete je vidět i zase třeba na dalším snímku, můžete je vidět i tady. A je právě, jejich objevení je strašně zajímavý. A to z toho důvodu, že uh, oni jsou příliš malí na to, aby mohli na povrchu Merkuru dlouhodobě přežít. Uh, kdyby byli starý taky 3,5 miliardy let, tak by dávno došlo k tomu, že by vlastně v impactní krátery, Postupně zničili a zahladili. Jo? Protože platí zase, že jakýkoliv malý objekt, který budete mít na povrchu nějakého tělesa, který je dlouhodobě bombardovaný, tak a, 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 tou hmotou, která lítá okolo občana ty planety a měsíce dopadá, tak vlastně bude docházet k tomu, že tyhle ty malé objekty budou postupně ničeny. No ale to, že my jsme schopni takhle malé objekty na povrchu Merkuru spatřit, tak to znamená, že oni musí být docela mladí. E, když se tenhle ten tým pokusil vlastně odhadnout stáří těchto prasklin, tak se dobrali k tomu, že tyhle praskliny musely vzniknout před e, přibližně méně jak 300 miliony lety. Oni se pak následně pokusili vlastně globálně zmapovat, kde všude se tyhle ty zvláštní propadliny dají spatřit. Tady žlutě, máte, tady žlutě máte vyznačený ty oblasti, kde je našli a jsou si téměř jistí, nebo jsou si jistí, že tam jsou. Černě jsou pak vyznačené tam, kde jsou, si myslí, že by se taky mohli nacházet, proč jsou si někdy jistí a jinde si to pouze myslí. Tak samozřejmě tohle je vázaný na rozlišení satelitních fotografií, který máme z povrchu Merkuru k dispozici, v některých oblastech je lepší než v jiných, takže někde se dá prostě něco poměrně dobře jako pozorovat s určitým rozlišením, někde jinde to pak zase tak úplně jako dobře nejde. Naštěstí k Merkuru se chyst, pardon, k Merkuru, u Merkuru budeme mít uh, brzy misi, na, pardon, u Merkuru na oběžné dráze budeme mít brzy uh, evropskou sondu Bipi Colombo, která by měla poskytnout mnohem lepší fotografie povrchu, takže vlastně bude možný časem tohleto přetavit v mnohem lepší pozorování a budeme si jistější. Nicméně tohleto teď není pro ten náš příběh úplně podstatný. Uh, postatný je to, že uh, oni, když se vlastně začali dívat, tak si všimli, že tyhle ty malinkatý propadliny ano jsou skutečně velice jako rozšířený po povrchu Merkuru, často jsou vázaný na ty obrovitánský hřbety, který, který tam můžeme spatřit, ty jsou tady na té mapce vyznačené vyznačený červeně, možná padne na takhle zvětším, ať to vidíte líp, tyhle ty červené čárky to jsou vlastně ty obrovitánský hřbety a ty červený, to, pardon, a ty žlutý jsou oblasti, kde máme ty propadly na ty černé, kde si myslíme, že ty propadly taky nachází. A nicméně, proč já vám to tady teď říkám a ukazuju, tak pak, když máte něco na povrchu Merkuru, co je mladší než 300 milionů let, tak z pohledu geologie jsou to útvary, které vznikly v podstatě včera. Jo? Jsou strašně, strašně, strašně mladí. A to před nás uh, vlastně k přináší krásný důkaz o tom, že Merkur jako takový by mohl být tektonicky stále ještě aktivní. Co to znamená, že bychom se na Merkuru, kdybychom na něm přistáli a umístili tam a, seismometry, tak bychom mohli vlastně v blízkosti těchto propadlin, tak bychom tam mohli detekovat chvění, kterýmu, jestli chcete, můžete říkat možná Merkurotřesení, když je to strašné slovo, nevím, ale zase máme marzotřesení nebo měsícotřesení a zemětřesení, tak můžeme mít asi i merkurotřesení. No a to by bylo vlastně něco, co by právě krásně potvrdilo, že Merkur je stále ještě tektonicky aktivní. Co je tady dobrý zmínit, tak samozřejmě jako není to úplně jako absolutní překvapení pro vědecký svět, protože když lidi ho psali po povrchu měsíce, což je těleso, který je menší než je Merkur, můžete to vidět teď na tomhle tom srovnání, že měsíc má řekněme 3,5 tisíce kilometrů, to Merkur má těch 4879 kilometrů, tak když běhali lidi po povrchu měsíce, tak oni tam na jeho povrchu umístili vlastně seismometry a vybudovali tam seismickou síť. Díky tomu my jsme byli schopni pozorovat, kde se měsíc třese. No a spousta těch různých měsíců třesení byly právě vázaný na podobné hřbety, které se nachází i na povrchu měsíce. Oni jsou podobní tomu, co vidíme na povrchu Merku. Nemělo by nás to zase překvapovat, samozřejmě měsíc taky ztrácí v velké množství tepla a a Taky se lehce zmenšil díky tomu. Samozřejmě, on se zmenšil méně dramaticky než Merkur, protože jak je menší, tak se tam nachází méně hmoty, takže uh, kumulativně ta, ta objemová změna byla, byla, byla drobnější než v případě Merkuru. Ale uh, krásně to ukazuje, že vlastně tenhle ten proces toho smršťování tělesa tak uh, je uh, vlastní pro menší tělesa. Uh, protože že oni poměrně rychle ztratí stra teplo a ta objemová změna je tam jako markantní. No a taky to ukazuje, že tam prostě může docházet uh, stále k tektonickým procesům, což je samozřejmě uh, krásný, krásný pozorování založený na, sateli na satelitních datech. No a zase nám to ukazuje, že prostě Merkur nemusí být úplně jako geologický mrtvý těleso, jak o něm spousta lidí prostě smýšlí a přemýšlí, stále se může ukázat uh, s dalším výzkumem, že tam prostě může docházet k nějakým vnitřním takzvaně endogenním procesům, ať už je to právě tektonika, ať už je tam třeba dostatečný množství třeba ještě tepla na sopečnou činnost, jo, mohl by nás ještě Merkur překvapit. Takže tahle ta studie, která teďkom si uh, razí uh, cestu Světem, tak je jako krásná ukázka toho, jak máte možnost na satelitních fotografiích najít takovou jako drobnost, která poměrně významně změní naše chápání toho, co se na Merkuru stále ještě ještě odehrává a co se tam děje. Tak a to je pro dnešek všechno. Máte tady zajímavý fakt o Merkuru, se kterým teď můžete machrovat na svý kamarády a kamarádky v hospodě nebo třeba u čaje nebo kamkoli s nima vyrazíte. No a pamatujte si z toho, že Merkur je uh, planeta, která se nám... Uh, vlastně zmenšuje. Od začátku svého vzniku se zmenšila o přibližně 7 km. No a tenhle ten proces se sice s časem zpomaluje, ale nicméně se ještě nezastavil a pravděpodobně Merkur se stále ještě drobnou zmenšuje. A zmenšovat to bude. Tak jo, to je z mé všechno. Mějte se pěkně a zase někdy příště u nějaký zajímavý uh, ge geovědní nebo planetologický studie. na viděnou. Ahoj.